Jižním Čechám jsem věnoval velkou část své celoživotní práce. Už moje první kniha, která vyšla z mé diplomové práce, byla věnovaná nejstarším památkám jižních Čech. Historie umění, která je provázaná s obecnou historií, je nejenom o památkách, ale ona má mnohem širší dopad, protože náš obor se podílí na něčem, co bych nazval jako utváření národní identity. Skorem bych řekl, že jsem vykrvácel na veliké knize věnované Karlovi IV., protože to je ohromný a fascinující téma. To byl veliký vladař, který mimo jiné projel velkou část Evropy a my jsme putovali v jeho stopách, aby jsme viděli, co všechno on viděl, co ho inspirovalo, kde on co zažil, takže myslím, že to všechno je na té knize patrné, ale byla to práce nesmírně náročná.